Startovní číslo Víčka. Zapíjí to pivem, po případě vínem. Jeho největším dosavadním úspěchem bylo mistrovství České republiky v závodech do Vrchu Brate. 90. Neubauer jezdící za firmu Arbor Neubauer, který sám za sebe. Jeho vůz má objem 1991 cm, vyroben v roce 1960. Vyhrává. Další Škoda 1000 MPG tentokrát. Ty oblíbené jídlo uvádí špagety, které zapíjí šťávou. Startovní číslo 177 a Jiří Kubus BMW 2002 TI z roku 1969 vyráží se své první závodní úspěšné odpoledne. Na trati. A přijíždí nám. Jež 130 P6. Ještě jedno možná bude závodit. Má ráda kuře, ráda je bavorák. 66, Jelena Bauerová. Na start nám najíždí další formulový vůz 9 kubických centimetrů. Jan Osladil závodí od roku 96. Má dvě děti. A nejradší má maso na rodiče 159, doveze na startovní čáru ke své první závodní jezdě. Petr Pikal, rovněž startující za SK Industrie Technik Modřice. 2.01, ovšem s obsahem 1990 kubických centimetrů, vyroben 1993. Petr Modrák je rovněž svobodný. 155, Petr Vondrák, 1.01, právě odstartoval. Martin Jerman, ženatý podnikatel, 1. Vůz s označením AR5, František Bauer, David Komárek je svobodný závodník. Automobilovým závodníkem 27 startovní číslo na voku 1970-122. Ženatý technik, jedno dítě, německý jezdec Ronald Vanek na voku startující za MSC Rudobric. Stající šestý čas dosáhl Jirka Sedláček, startující 176, čas 4.10.21. A šesté místo, 175, Jaroslav Straka, místo 7, 10,